Je tady video, na který jsem se chtěl docela dlouho podívat a myslím si, že tady bude nějaká nezhoda názorů, ale pokud nevíte, tak Domi Alagia je dost možná asi největší česká youtuberka, nebo no, spíš největší česká influencerka, minimálně taká nejvíc rozbíraná. Sibiřan vydal video s názvem Falešná influencerka. Já jsem z toho videa viděl asi poslední dvě nebo tři minuty, takže jsem neviděl ten začátek a chtěl bych se na něj rád podívat. Čím vídem na štvu hodí lidí, ale rád bych se dneska podíval na mě jednu z nejfalešnějších influencerek na české a slovenské scéně a tou je Dominika Aládži. Pa, pa, pa. Na svůj vedlejší profil jsem totiž dělal již video. Já dám velký spoiler. Všichni influenceři jsou falešní. Ohledně určité body pozitivity a falešnosti Dominiky. Video se jmenuje Umělá krása, je vydáno před měsícem. A bavím se tam o tom, že Dominika prosazuje určitou bary pozitivitu a sebevlásku a že holky by se neměly cítit špatně kvůli tomu, že nevypadají jak nějaké holky na Instagramu a bla, bla, bla. Přičemž ona sama postuje na Instagram takové fotky, že kvůli ním právě se ty holky cítí špatně. Protože když si tady například... Ale to, že jsou lidi zdeprimovaní ze sociálních sítí, je všeobecně problém sociálních sítí a ne jednotlivců. To sorry, ale pokud se někdo cítí no, se svým tělem, tím, že sleduje nějakého influencera, tak za to nemůže ten influencer. To není tvůj problém. A jasně, řekl bych, že taky tady záleží na kontextu, ale nepřijde mi, že zrovna Dominika Aládžia, já tam nesadu nějak pravidelně, ale nepřijde mi, že by dělala něco jako že by za tohle měla s nějakou vinu. Příklad ukáže mi nějakou fotku. Omluvám se, dnešní video bude hodně cenzurované, protože jinak by to na YouTube neprošlo tyhle fotky. Každopádně fotky jako je toto, či různé takové. le fotky, či takovéhle. Dominika často mluví o tom, že malé holčičky se cítí špatně kvůli tomu, že vidí holky na internetu a bla, bla, bla a že by se neměli cítit špatně, ale já se nedochází, že Dominika je ten problém, proč se holky cítí špatně. Dobře, já už jsem o tomhle video dělal, naved... Ne, problém jsou sociální sítě, to je o dost víc komplexní problém, než jenom to, že to můžeš hodit na jedno influencera. Leží kanál, řekl bych si do... Já mám o lidem, co jako k tomhle mají takovýhle mindset, jim stačí vidět, že je někdo na dovolené a jsou z toho smutní, protože oni sami třeba dlouho na dovolené nebyli. Jo, to je něco, co můžeš říct o úplně komkoliv. Dobrá, jednoduše, je v tomhle zaslepená, nedochází to dobře. Ale to, na co jsem přišel před pár dny, tak mě absolutně obrátilo mysl. A na jednu stranu mě trošku naštvalo, na druhou stranu jsem byl hodně zklamaný. A to je, prosím, pěkně tato fotka. Asi to uvidíte mírně zacenzurováno. Každopádně většina lidí <laughs> si tohle nevšimla, ale když si zazumujete na tuhle tu část, tak tady vidíte, že Dominika tady má vlasy, vlasy, vlasy najednou nic, vlasy zmizely a pak z ničeho nic, z látky vychází další vlasy. Nebolí ve zkratce, je to vyfotoshopované. Prostě Borka si photoshopuje fotky a když si všimnete, kde je to zmízené, tak ale podle mě, když si někdo photoshopuje fotky, tak na tom není nic špatně, ale lidi by měli vědět, že ta fotka je upravená. Jo, jako v moment, co si jakkoliv tu fotku upravuješ, to stejně jako AI. V moment, co je něco AI content, tak si upřímně myslím, že by někde měl být nějaký disclaimer, že to je AI content. Což ale, na jednu stranu, můžeš říct, lidi jsou zodpovědní za to, co konzumou na internetu, nemají být dementi a sami si mají ověřovat informace. Nicméně, brzo se můžeme dostat do fáze, kdy ten rozdíl nemusí jít poznat, jak u, jak u toho, když si někdo photoshopne fotku a jak u toho, když někdo použije AI, takže za mě to... Že by byl povinný proto to mít alespoň nějaký disclaimer, stejně jako je povinný, aby se měl označenou spolupráci, tak by pro za mě jako nebylo nějak na škodu. je to zmízené v oblasti právě pasů, boků a mě fascinuje i jedna věc. Dominika se k tomu vyjádřila, na což si za chvilku podíváme, ale asi se na to podíváme rovnou, protože... Ona napsala na Instagram, že to udělala, aby si zamazala bradavky. Ten post jsem viděl, ale když se podíváš na ty vlasy, tak jako... Tady někde, dejme tomu, že jsou bradavky a jakože to přetáhneš o tolik, že zamažeš tohle všechno? Já veš, to, to matikám vy tady moc nematikuje. Čímnete, kde je to zmízené? Tak je to zmízené v oblasti právě pasů. Nějaký watermark by měl být, neříkám ani watermark, bohatě by stačilo, kdyby prostě v popisku fotky bylo hashtag edited, nebo něco takového. Na no to už ti pak jako nikdo nemůže nic říct. Boku a mě fascinuje i jedna věc. Dominika se k tomu vyjádřila, na což se za chvilku podíváme, ale asi se na to podíváme rovnou, protože já už bych na to disoval předem. Já jsem Fotka byla schválená a nikdo jsme si toho nevšimli, ach jo. Jsem si až teď, že na fotce, kde mám tezeny spodní prádlo, která trošku vylítla, tak jsem si omylem. I když, ta povinnost označovat upravené fotky by na druhou stranu mohla být větší problém, než se může zdát. Protože když si otevřeš hlavní stránku YouTube, tak všechno tohle jsou upravené fotky. Tady tenhle ten thumbnail. zeditovaný, hodně upravený, upravený barvy, pravděpodobně Photoshop. A každý náhled na YouTube je Photoshop. Takže na druhou stranu by bylo fajn, že to je transparentní, ale na, na tu druhou stranu by to mohlo být dost nehodnocený tým, že doslova každý youtuber by měl pod videem napsaný, že náhled videa je upravený nebo něco takového. Přitom, když jdeš na YouTube, tak je úplně jasný, že to nejsou reální náhledy. Takže to asi není úplně tak jednoduchý a chápu, proč to tak zatím není, ale zase asi by se to dalo nějak specifikovat. Buď to jenom na Instagram, anebo na nějaký specifický místa, kde Lidi často věří tomu, že to, na co koukají je autentický, přitom to autenticky není. Těžko říct, no, není to jako lehkej problém úplně. Zamazala vlasy. Selečna si omylem, zamazala vla. Dobře. Jelikož jsem si cenzurovala bradavku a uh, ty mm -hmm. si omylem. U toho editu fotek je to jako kdysi uh, mažeš ve Photoshopu nuly ze zůstatku na účtu. Nechceš, aby o tom někdo věděl. No ale tak když se, děla, když se snažíš dělat autentický náhled do YouTube videa, tak ideálně taky nechceš, aby ty lidi na první dobrou si řekli, jo to je Photoshop. Nebo že to je hodně těžce photoshopovaný. Tak jako chceš, aby to vypadalo trochu autenticky a lidi měli tu větší tendenci na to kliknout. Zamazala i vlasy hned vedle toho. Uh... Dobře, takže jdeme tady zjistit teda, jak moc to tvrzení je pravdivé, že si slečna omylem zamazala vlasy. Když po... Ale jako hele, já teďka chápu jako core toho problému, jo? U náhledu řešíme problém, že lidi nevědí, jestli je to autentický a tak, blablabla, a tady u tohle řešíme problém, že někteří se můžou cítit špatně kvůli tomu, že někdo upravuje jejich tělo, který je upravený, ale vydává to tělo za autentický a tím pádem se někdo může kvůli tomu cítit špatně, že on takový tělo nemá. Takže chápu tam ten rozdíl. Nicméně, jak jsem říkal na začátku, nemyslím si, že za tohle by měl být nutně být zodpovědný ten influencer. Přemýšlíme nad tím, jak se zamazává ta část. Buď to by to mohla vycenzurovat, to znamená vyblurovat, dát tam rozmáznutí, to by udělala většina lidí. A nebo to můžeš zamazat tím způsobem, že vezmeš pigmentaci z okolí, zabarvíš to tím okolím. Problém nastává v tom, že tady chybí takhle obrovský kus, který jo, je jo, úplně jo. mimo její jádro. A kdyby. Já se cítím špatně, že nemám takové náhledovky, ale. O oh, ne! No, to je, co říkám. Tady ten problém prostě můžeš vzít a strašně moc ho rozvízt, jo. To je proč to jako nejde jen tak jednoduše zavízt, že nakáži všem, aby označovali upravené fotky, protože skoro všechen obsah na internetu je nějak upravený, takže není to prostě tak jednoduchý. Ale, jak já rád říkám, don't hate the player, hate the game. Tohle není problém jednotlivých influencerů, tohle je problém platform. A těch lidí, co na těch platformách jsou který s tímhle problém mají. Kdyby to vycenzurovala tím, že to zamaže, to znamená, že to rozmaže tu část toho ňadra, tak by se nestalo toto, jelikož by tam byly vidět ty vlasy, akorát by byly rozmazané, ale tady jsou absolutně zmizelé. A pokud by dělala teda to, že by vzala pigmentaci z okolí a zabarvila by tu bradavku tou barvou okolní kůže, tak by se to vážně nestalo tady v tomhle měřítku a bylo by to celé zabarvené. A jednoduše jsou to prostě keci neskutečné. To první věc. Druhá věc. A podle mě ta nejvíce vtipná na tomhle celém víte, kdy si toho všimla? Já jsem psal totiž Honzimu Michálkovi. Kdo z vás neví, je to bývalý přítel, teď nedávno se rozešli tady s Dominikou a Já jsem mu psal ohledně jedné věci, protože jsem přemýšlel o tom, když tady budu mluvit o tom, jak mě přijde falešná Dominika a to její chování. Já neříkám, že Dominika není hezká, prosím vás. To je první věc, kterou bych rád ujasnil. Já nehodnotím, jestli Dominika hezká není. Já pouze hodnotím to, že na jednu stranu říká, ať se holky mají rády a nenávidí se za to, že nevypadá jako holky na internetu, ale na druhou stranu ona je ta holka, kvůli které se holky nenávidí. A ještě a je, ale nechám moc čemu, jako se Běřan tady k tomhle názoru došel, jako proč by ona byla holka, kvůli které se lidi nenávidí? A proč by to byl její problém? Jak? Možná bych to trochu víc chápal, kdyby se měl třeba bodybuildera, který by sypal steroidy a přitom by říkal, že je naturál, ale kdyby lidi, co, co k němu vzlíží, by že nemůžou mít takovou formu jako on, přitom je to jenom kvůli tomu, že nesypou steroidy, ale tady v tomhle, já nechávám ten problém. Vzhled? No, no dobře, ale to není problém toho influencera. Dle všeho si photoshopuje fotky. To je ten problém. Jestli je Dominika. Sam bylo. Plus to na filtru a jiných úprav, vidíte později. Ten problém. Jestli je Dominika hezká, není, nebudu hodnotit. A kvůli tomu jsem psal Honzimu Michálkovi, protože jednou si stěžoval, že místo toho, abych si ověřoval informace a psal jim, tak to jenom říkám ve videích. Tak jsem mu psal, protože jsem tady chtěl vytáhnout jedno téma ohledně falešností, které by Dominica. Protože se hodně upravuje a lidi si myslí, že takhle vypadat je normální. Dobře. Chápu tu pointu, ale pokud se díváš na Instagram a myslíš si, že to, co vidíš, je realita, tak jsi naivní. A zase to není problém jednotlivých tvůrců, to je problém celé platformy. A toho, že lidi věří všemu, co vidějí na internetu. Jo, já prostě... Tohle, kdybys fakt chtěl hodně specifikovat, tak za tohle nemůžeš jít nejenom vyhlásit Aladžiu, ale každou influencerku pod sluncem. Fakt jako každýho. Nebo dobře, každýho, kdo si někdy trochu upravil fotky. Co asi fakt hodně zavařilo, a proto jsem právě nebyl si jistý, jestli to mám vytahovat, tak jsem mu ohledně toho. Tebe? Já myslím, se někdo upravoval nějaký fotky. Je to možný, ale nepamatuju si. Já jsem většinou na to moc línej. Já maximálně jsem tam mám někde upravený jako barvy, aby třeba fotka nebyla moc vybledlá, ale na cokoliv jiného jsem moc línej. Popsal. <laughs> a já jsem mu poslal přímo tuhletu fotku a že budu točit o tomhletom, tom plus je. Ale problém, proč jsem třeba poukazoval na, na ty fitness influencery, co třeba když používají nějaký steroidy a přitom tvrdí, že jsou natural, proč to může být problém, tak je to, že fitness influencery kolikrát můžou třeba prodávat kurzy na to, jak se správně stravovat a víceméně ti prodávají, jak vypadat dobře. V tom případě bych to chápal, že potom bude problém to, že nejsou autentický. Ale Aláji a ti v tomhle jasně je prodává ty svoje produkty Alagia Beauty na jednu stranu, což jako je nějaký make-up a tak podobně, ale to je na Alá Gia make-up jsem zapomněl. Co vlastně bylo na tom původním Instagram profilu, kde byla ta úprava, nebo co to bylo? Nebudu to dávat na plnou obrazovku, protože to by tady kluci měli co dělat s cenzurou samozřejmě. Jo, to je reklama na spodní prádlo. Jo, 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 to je reklama na spodní prádlo. Moc bílá je špatná. Co? Důkaz, že dobrá fintička, nebudu to ukazovat na obrazovce. Prostě já tam dají alert body art, hele tohle se zkoušelo na Twitchi a jak to asi dopadlo. No ale, když na tím přemýšlím, u aláží by mohl být problém, když propaguje nějaký svůj make-up a přitom když propaguje ten make-up, tak ta fotka nebo video bude mít hodně upravený a nebude ten make-up prodávat úplně autenticky. Je to víceméně to stejné, jako jsem teďka zmiňoval s těma fitnessákama. Jo, což ale Zase to je jiný problém, než tady řešíme v tomhle videu. V tomhle videu se řeší, že lidi se cítí špatně kvůli tomu, že někdo má upravený fotky. a teďka tady, roze... tady trošku porovnávám jako jablka s hruškama, to, že potom prodáváš produkt a prodáváš ho trochu uh, nepřesně, tak to není teďka ani problém, který by měla Aladža, to je jenom jako příklad, který mě napadl. Ale všeobecně nechápu, proč by prostě byl problém to, že se někdo cítí špatně kvůli fotce na Instagramu. Do... Nemůžeš hejtit ty jednotlivý tvůrce. Ještě k té informaci, kterou jsem chtěl vytáhnout, kterou nevytáhnu, asi to nechám takhle, takzvaně eso v rukávu, protože nikdy nevíte, kde se vám může hodit. A víte, co je nejvtipnější? Ona to... Já má hlavně nechápu, že prostě polonahý holky na Instagramu jsou už tak 10 let. Doteď nechápu lidi, kterým vyskočí Poloná holka na Instagramu a je to na natolik, že jdou napsat hejt komentář. Prostě ty lidi to nepíšou kvůli tomu, že ten princip, je se z... Jo, lidi, reálně lidi tohle řeší jenom kvůli tomu, že to je a ne kvůli tomu, že by ten problém jako takový. To stodíčko, které jsme si pustili a ještě si dopustíme, vydala půl hodiny po tom, co to jsem to napsal Honzimu Michálkovi. To znamená, že ta fotka tady byla dva dny bez Dokonce v komentářích, já jsem si toho všiml, díky komentářům, protože nějaká slečna v komentáři napsala Dominiko, nechy ti tak trošku vlásky. a naráželi tam na to, že si photoshopuje fotky, abych si toho jinak nevšiml. Ale až potom, co já jsem řekl Michálkovi, že hele, budu točit video na tohle a pak jsem řekl, jestli má nějaké informaci k té věci, co jsem chtěl vytáhnout, tak až potom, co Dominika zjistila, že na to budu točit, nejspíše teda od Michálka to zjistila, tak až potom vydal vyjádření, že si to omylem zamazala. To mě přijde tak vtipné, ona by se k tomu nevyjádřila, protože ten komentář že tam někde zapadnutý s 50 lajkama, ale v moment, co se zjistilo, že hele, si na to bude točit, okamžitě dimičček, já jsem to zamazala omylem, nephotoshopu si to, fakt jsem to nechtěla. Já se mluvám, ale mě tohle opravdu přijde, když se na tu fotku podíváte tak, že odstranila ty vlasy, chtěla si tam zužít a nebo rozšířit určitou část těla a pak tam vrátit ty vlasy, ale jak se jich zapomněla na tu část zvracení vlasů, nebo to nedělala ona, ale někdo, koho tím pověřila, mně tato fotka jednoduše přijde, přijde ale jako zhodneme se na tom, že ty vlasy jsou divný. Na tom se asi zhodneme. Mě je hodně upravená, jinak by jí ji opravdu nešly vlasy, pak zmízel. Jak víš, že to zjistila od něj? No, tady... Tohle mi taky přijde takový zvláštní, že jako Michálek zjistil, že budu dělat video, tento řekl ale že jí to zjistila, tak vydá damage control stories, to, to nevím no, hele, je možné, si to všimla, chtěla na to akorát upozornit, nebo že sama o tom nevěděla, mně se tohle kolikrát taky stalo, že jsem měl nějakou chybu ve stories, nebo prostě třeba nějaký překlep nebo nějaký detail, který jsem si nevšimnul, tak i přesto, že doslova si toho nikdo jiný nevšimnul, tak mě to s... natolik, že jsem na to taky, pou... na to taky poupozornil, takže tady tohle mi přijde taková zvláštní dedukce z toho. Taky si zamazával bradavky. Hmm, ne, ale mohl bych. Dali a pak pokračovali. Takže to, že je ta fotka upravená, o tom se hádat nemusíme. Jdeme dokoukat historička. Zala i vlasy hned vedle toho, uh, takže tak je to trošku fail, ale už bohužel tu fotku nemůžu stáhnout a dát znovu. Um, je... Ale mi tam nejde vidět brada. A mě to opravdu mrzí, protože Dominika opravdu často mluví o tom, aby se holky necítily špatně, ale potom. Ona už byla jedna dráma, kdy Dominika byla v Superstar a když se tam ti porodci dívali na její Instagram, jelikož věděli, že přijde Dominika, tak z televize televizi se tam dívali na její Instagram a říkali, to je nějaká čtyřicítka, ne? Protože Dominika vypadá absolutně jinak v realitě a absolutně jinak na fotkách. Takže to není. No, počkej, počkej, ale to, že máš upravený fotky, znamená, že nemůžeš lidem říkat, aby se měli rádi, nebo nemůžeš obecně šířit nějakou pozitivní message toho, aby měl prostě rád sebe. Což jako já chápu, že to může působit pokrytecky z jednoho hlediska, což jako chápu, ale nemyslím si, že to je úplně jako nesmyslný. Já chápu, proč to lidem vadí, Nyní bych se zakončil. Já chápu, proč to lidem vadí, ale já se mě to jako nevnímám jako problém. Podle mě jako si můžeš upravovat fotky a přitom pořád můžeš tvrdit, že je v pohodě, kdy se lidi mají rádi, jaký jsou. Protože Instagram není to, jaký seš. Na Instagramu se každý vždycky bude snažit vypadat líp, než ve skutečnosti vypadá. A vždycky třeba z 20 fotek vybereš jednu, na které vypadáš nejlíp, na které máš ten nejlepší úhel, ty nejlepší vlasy, máš tam ten nejlepší úsměv. Jo, na Instagramu každý vypadá jinak. Důle. Ale to přece neznamená, že pokud doopravdy věříš to, že by se lidi měli, rádi, měli mít rádi, takový jací jsou, tak to nemůže šířit, nebo že bys to neměl kvůli tomu šířit. Instagram je doslova tak 0,1% z tvýho života. To je prostě to nejlepší, co se ve tvém životě stane, ty nejlepší momenty, jak vypadáš, na jednom místě. Jasně, že potom v realitě budeš vypadat trochu jinak. I ty? Já jsem přesvědčený, že v realitě taky vypadám trochu jinak. I když u kluků bych řekl, že všeobecně tenhle problém není až takovej, protože u holek, Uh, u holek s make ten rozdíl třeba u některých může být větší, nebo někdo to osobně může vnímat jako větší rozdíl. Já nevím, proč jsem řekl problém, chtěl jsem říct rozdíl. Není jenom to, že si nejspíše tedy, dle toho, co já vidím v fotky, ona ještě požívá tolik filtrů a všeho. To je jako kdyby sugardeny říkala, uh, jak je lepší být obézní, ale na fotkách by si zmenšovala břicho například. No počkej, ale šířit sebelásku mezi tím, co seš obézní, což reálně ohrožuje tvoje zdraví, je podle mě něco jiného než šířit sebelásku a hodit si filtr na fotku, který ti třeba udělá víc vyhlazenou pleť. To, sorry, to je podle mě trochu jiný příklad. To, že vypadá absolutně k nepoznání. Protože když se podíváte zde, tady je video, na které se podíváme Dominika Láčia s. Pavlem Šalitrošem. Tady vidíte, jak vypadá Dominika versus jak vypadá tady. Já vám to dám tady teď vedle sebe a řekněte mi ty vole, ale tak jasně, že když vezmeš jeden screenshot z videa, na který má doslova ještě zrovna zavřený vlasy, zavřený vlasy, zavřený oči a pravděpodobně nad něčím přemýšlí. A porovnáš to s fotkou, která pravděpodobně byla vybrána z dalších 100 fotek, které se fotily, tak ten rozdíl tam bude velký. Tohle, ty vole, tohle můžeš udělat na kohokoliv. U kohokoliv můžeš vytáhnout nějaký starý video, kde na tom videu bude vypadat jako k. To můžeš vytáhnout na kohokoliv. Já mám tohle bych doslova já během deseti vteřin mohu udělat sám na sebe. Otevřu si doslova nějaký moje random video, na kterém vypadám jak debil, což může být uh, ne tak těžký na to, abych našel. Do čes Najdu třeba tady nějaký video, kde jsem na full screenu. Tady mám otevřenou držku, dívám se do strany. A teďka tohle by si screenshotnul a porovnal by si to. Porovnal by si to s nějakou fotkou z mého Instagramu. Kde třeba vypadá o trochu líp a porovnával by si tyhle dvě fotky. Do ale jasně, že tam budeš vypadat trochu jinak. Je to úplně jiný den, jiný prostředí, je to screenshot videa versus jedna fotka. Pa, pane Bože, jasný, že tam bude rozdíl? Jaj, pane bože, to je, nevím, no, tohle mi přijde jako fakt totálně úplně nesmyslný argument. Že nevypadá jako absolutně jiný člověk. Už jenom čistě tvar obličeje, kdy tohle to na TikToku dostala neskutečnou bídu, což já si nemyslím, že je správná, aby dostávala bídu za to, jak vypadá. Je správná, aby dostávala bídu za to, že je falešná, hele, možná, ale za to, jak vypadá, by podle mě bídu dostat neměla. Ale když se podíváte na ní tady, versus na Instagramu, tak uvidíte opravdu neskutečný rozdíl. V podstatě, že to je jiný člověk. Ujala to publikum. se. 17. Což vole, jako... Nechci jako v nic říkat, ale... To je docela pěkné. A tohle všechno, tohle bylo jako plánované, nebo... Přičíš fyzičku, teda Běhám a dělám ještě nějaké další věci. Hele, já nevím, jak moc zdeformovaný bys musel být, abys řekl, že tady na tomhle nevypadá dobře. To no sorry, ale to... Reálně i tady vypadá úplně v pohodě. Se, no ale když se tě tam znova na ty další věci, tak mi to řekneš. Ty si vymýšlíš, Ne, nevymýšlím, ne, ne fakt, ale nechci to říkat. Jo, takhle. Okay. Jo, haha, jakože fyzička s přítelem, haha, Tiktok humor, no tak když je do pěti lety, děcka, nedivím se. Co si jméno myslíš, že tebe odlišuje od těch ostatních. Tím, že jsem byla nová, byla jsem sama sebou většinou na těch videích, tak se podle mě myslím, že... Víte, co Dominik odlišuje a to odlišuje také hodně lek jiných, což je v podstatě je ironicky spojuje, je to, že na internetu vypadají neskutečně nádherně. Podle mě většina lidí, když se podívá na jakoukoliv fotku Dominiky na Instagramu, podotýkám na Instagramu, tak můžete vidět, že ta Dominika je... Jak ve fit, uh, kdo bude vypadat ve fitku jak supermodelka? No, vlastně. Já na tom videu vypadá dobře, to za mě jako hrozně zbytečný argument. Je opravdu nádherná. To je problém, ale který já s tím mám, je, že to je falešné. To, to, to není realita. To jak Dominika a mnoho... No dobře, ale jak, pakou 150. To, že lidi vypadají líp na Instagramu, je všeobecně problém celé té sociální sítě nebo všeobecně problém přetvářky po celém světě. To není jenom Dominika a Láďa, kdo to dělá. A to je jako jasný, že když přidáváš fotku pro několik desítek nebo tisíc lidí, nebo sta tisíc lidí, tak budeš ti na té fotce vypadat co nejlíp. To prostě na no tom není špatného. To, že jsou lidi, kteří jako naivně si myslí, že takhle reálně vypadáš a kvůli tomu mají deprese, to není pro těch influencerů. Jasně, mohli, by tam být disclaimery, o tom už jsme mluvili, jasně, mohli by tam být, já jsem za, proč ne, ale ty vole to nemůže dát vyžrat influencerům, a když už, tak to je vyžrat všem, že to dělá každý. Sadím se, že kdyby si běžan byl odhalený, tak bude dělat to samý. Teda, kdyby měl nějaký fotky, kdyby šel vidět taky bude chtít přidat fotku, kde bude vypadat co nejlíp. Po dalších vypadá na internetu, to není realita. Můžete vidět tady v tom porovnání, nebo když si jenom zadám nějaký rozhovor s ní, když najdu, jak ona, tak její přítel bývali, to oba dva říkali, že nemá tady nasvětlení, je ze špatné polohy, je ze špatné pózy. To, že člověk vypadá jako absolutně jiný člověk, jenom tím, že změníš, jakože jak je nastavený a jaké má na sobě světlo, to neomlouvá. Tam vidíte, že má 30 tisíc různých filtrů, plus ještě dle všeho asi fotoupravu. V 17 letech a už být po plastice nosu prodloužení vlas hrtů, to je celkem smutné, co bude dělat za pár let. To je, jestli je to smutný nebo ne, docela subjektivní názor. Uh, nicméně tady tyhle ty komentáře myslím, jsou vždycky různě zbytečný, protože ve finále je to osobní rozhodnutí toho člověka. Jestli ta daná osoba je s ním spokojená, Hele, mě se kolikrát taky nelíbí, když holka má třeba piercing v nose. Ale dokud se to té holce samotné líbí, tak to jsem ty vole, já bych s tím měl nějaký problém. Tohle mě taky přišlo hodně, hodně bizarní, jelikož Dominika, jak jsem říkal, je o té body pozitivitě a o tomhle všem, ale posléze i v tom podcastu, což byla ta má reakce na vedlejší kanál, tak říkala o Honzimu, že by mohl jít na botox, protože ho trápí nějak vrázka a podobně. Jako se napletu, Honzimu je 21 let a trápí ho vrázka, nebo 22, na botox, kvůli tomu. A ještě ale, ale s čím bych se asi dokázal docela stotožnit je to, že mě tak normalizovaný jsou tady tyhle ty plastické operace. Jak hrozně normální je říct, že hele, mě trochu tady vrázka půjdu na plastickou operaci. Přitom to je jako jo, hele, pokud se budeš cítit líp, tak dobře, ale prostě necpi to své Té své náctileté naivní komunitě, která potom taky bude mít tento tožný mindset, že hele, mám vrázku na obličeji, půjdu si dát plastiku stejně jako Michálek. Prostě ty vole. Běž na plastiku, ale nedávej to do stories. <laughs> nevím no, fakt nevím. Je na jawline jakože, no víte, jak se to řekne česky. Čelist. Tady máte například to video na TikToku, které jsem viděl si říkáš na make-up, no tak make-up je dočasná věc, make-up můžeš smít a nikdy to už znovu nemáš, nebo ne, nikdy znovu už to nemáš, ale prostě směješ to a nemáš to už, musíš to udělat znovu, ale plastika to, nějaký plastiky jdou určitě odvrátit, ale někdy ti zůstanou do konce života. Co mě taky z části donutilo natočit tohle video a tady vidíte, jak vypadá opravdu jinak, protože na těch fotkách máš nepřirozeně ostré rysy v bradě, má čelist neskutečně ostrou a pevnou, strašně symetrický obličej, krásný, krásné tělo, všechno. Realita je poslezejná, což je velký problém, podle mě, takže ta faleš na tom. A tady vidíte z profilu udržovaná 40. -tka. Domí neříkej, že Dominika nemá vyplň i v bradě kvůli kariéře. Dominika je krásné mladé děvče, které reálně nikomu nic zle nerobí, nechápem, co proti něj lidi stále něco mají ubohé. Mě je jasné, že po tomhle videu dostanu neskutečnou kritiku, protože Dominika je opravdu obrovská influence. Má opravdu hodně dětských fanoušků, kteří jsou připraveni ride right or die, prostě za ní ty volej jít střem hlav po mně. Jak... Mm, chápu, na druhou stranu mi přijde jako trochu hloupý, že řekneš, budu mít hate, ale hate budu mít jen kvůli tomu, že jí sleduje hodně děcek a to je vlastně jediný důvod, proč bych za to dostal hate. Ne kvůli tomu, že náhodou se může stát, že v tom videu řeknu názor, který třeba uh, nemusí dávat největší smysl. A když vidím jako faleš, tak to prostě řeknu. A tady vidím neskutečnou faleš. Nejenom, že tady vidím rozpor mezi její. Napsal jsem to tak, myslel jsem to tak, že tvoje přítelkyně se odlíčí a vypadá jako někdo úplně jiný? Hele, já make-up nevnímám nějak problém. Pokud vím, že ta holka se mi nebude líbit bez make-upu, anebo naopak s make-upem, a věděl bych, že to je dostatečně velký problém na aby mě to štvalo, tak s tou holkou se nebo nic začínat. O no to, to je jednoduchý. A to, že někdo vypadá s make-upem jinak, někdo, někdo hůř, někdo líp, to je jasný, ale já osobně jsem tím nikdy problém neměl. Já naopak znám strašně moc holek, co jsou bez make-upu mnohonásobně hezčí. A proč si nenadává na herce, když hrají, mají taky na sobě make-up, aby vypadali dobře a neleskli se atd. No to Al a jak chce na svém Instagramu nebo TikToku, sorry jsem na něj nas... tak možná píšu trochu. Ne, já souhlasím, reálně pokud chceš takhle hodit takový standard na to, že lidi mají deprese kvůli influencerům, tak jako to můžeš toho stejný hodit na filmové hvězdy. Hele, já když jsem se koukal na Walking Dead, tak Andrew Lincoln taky vypadal hrozně dobře na to, že byla apokalypsa a já jsem teďka, já mám teďka deprese, protože kdyby byla apokalypsa, tak já určitě takhle dobře vypadat nebudu, za tomu, že Andrew Lincoln, za všechny moje životní problémy, jo, jako kdybys chtěl, tak jako za tohle můžeš vinit kohokoliv, celebrity ve filmech, influencerky, influencery, jo, to prostě, nepřijde hrozně zbytečný to vypichovat jednomu člověku. A jak znovu říkám, to není problém těch influencerů, herců, kohokoliv. Nebudeš, no, to nebude nikdo, ty vole, cash bych byl Andrew Lincoln. Její má přesvědčení má, to znamená, že mějte se rádi, nevšímejte si lidi na internetu, jak vypadají, cítíte se dobře, ale potom je reálně ten člověk, kvůli kterému mají malé holky deprese, protože nevypadá jako oni. Ale ještě ten krok dále, že ona nejenom, že by byla krásná a lidi se kvůli tomu cítili špatně, ale ona se upravuje, ať už filtrama, photoshopem, čímkoliv, aby byla tak krásná a kvůli tomu se lidi neměli rádi. Malé holky především teda se neměli rádi. Dominika, netvrdím, že ošklivá to v. Ne, eh, sorry, tohle je podle mě hrozný nesmysl. No, to, že se necítíš dobře kvůli Instagramu, není kvůli jednotn jednotné osobě, to je kvůli tomu, že se s tím Instagramem úplně vymlete. V žádném případě nic takového, ale jednoduše vypadá absolutně jinak na... <laughs> Boris řekl, že mají deprese z toho, že vlastně žije. Ne asi kámo, ale reálně by se našli lidi, kteří se podívají i na, na, tenhle klip, kde nemá make-up, nemá žádný filtry a taky budou vydeptaní, že nevypadají tak dobře, když, nemáme, když nemají make-up a nemají žádný filtry, ty vole, tak totálně nesmyslný argument. V realitě, než vypadá, když je vyfocená a jak jsem říkal, jak ona, tak její přítel Honzi, tak to dávali za vinu tomu, že tam je špatné osvětlení, je ze špatného úhlu a všechno tohleto. Já tohle chápu, že člověk může vypadat jinak pod jiným úhlem, pod jiným nasvětlením, samozřejmě, ale v moment, co ten člověk vypadá jako nevlastní že furt je, tou, je s tou body pozitivitou a pak si Photoshop, uh, photoshopuje fotky, aby vypadala lépe. No o tom už jsem mluvil, prostě můžeš být spokojený sám se sebou, ale to neznamená, že si nemůžeš upravovat fotky. Já jsem taky sám se sebou, bych si troufal říct, dost spokojený, ale taky bych nenahrál fotku, kde jsem vyfocený z nějakého úhlu, na který mi to podle mýho názoru nesluší. Znamená to, že sám se sebou nejsem spokojený? Ne, jenom to znamená, že se mi nelíbila ta fotka vlastní sestra té osoby, tam už je podle mě problém. V momentu, co ani nevypadáte jako stejný člověk, anebo vypadáte jako ten člověk po pěti letech a hodně těžkém rozchodu. Takže těším se na to, jako dostanu bídu, ale já jsem tohle bohužel prostě musel říct, protože já, když vidím tuhle tu faleš, tak mě z toho špatně. Ať už to je teda tady ty zmizlé vlásky, anebo to realita versus Instagram. On mi ukazovala fotky na Instagrame, jakože předtím, jako mala doj. to je někdo, že úplně jiný. To si děláš, děláš Toto to není ten člověk, len tak mezi námi. To je nějaká třicítka. Celá její kariéra stojí na tom, že je hezká. Musím uznat, hezky zpívá, ale ona nemá založenou kariéru na tom, že by zpívala, ale na tom, jak vypadá. A když to je falešné, tak celá tvoje kariéra je falešná. A to se mně moc nelíbí. Můžete do komentářů mě zajítit, já si to rád pročtu. Já vám děkuji, že jste to sledovali. Můžete kopit hadry ve Vidíme se příště. Dejte odběr, dejte like, pokud se vám to líbilo. Pokud ne, dislike, máte právo. Dejte se krásně a čel. No, ale je dost věcí, se kterými souhlasím, jako třeba ta fotka, na kterou v poukazoval, tak ta byla jako fakt zvláštní, ta, kde byly upravený ty vlasy. Určitě tam někde na tom být nějaký disclaimer, ale obecně ten princip mi přijde hrozně zbytečný. To, že máš rád sám sebe, znamená, že bys si neměl upravovat fotky a neměl bys upravovat fotky, protože k tobě někteří lidi vzhlíží a pak kvůli tomu mají deprese, to, sorry, to, s ním jako nesouhlasím. Jo, doufám, že třeba sebiřán nikdy na Instagram nevyfotí jeho setup, nevyfotí jeho byt, nevyfotí jeho dvoupatrový mansion, protože potom by se lidi mohli cítit smutně kvůli tomu, že oni takový bohatství nemají, to prostě to, to může říct úplně o čemkoliv, o komkoliv, to není tvůj problém. Nedej bože, abys dal fotku z dovolené, že lidi budou pak smutní, že na dovolené nejsou, prostě, nevím no. Ale hele, zajímavé téma, určitě jsem si sám během videa nějaký názory utvořil, nějaký názory zase zahodil, takže sorry, jestli jsem se párkrát do něčeho zamotal a potřeboval jsem to trochu díl si nechat v hlavě rozležet, ale zajímavé téma.